Čágo Bélo. Zdraví vás Viking Truth. Po menší pauzičce jsem tady opět. A dneska nás budou čekat ramínka. Takže dáme pořádný trenál ramen. Žádná věda. Něco zatlakujem. Dáme nějaký upašky. Něco vymyslíme v průběhu. Teď se mi točit nechtělo asi týden. Ale točit to chci. Protože si chci tvořit tady to své nějaký pseudokanálek. Ale hlavně, když to točím, tak to méně flákám. Víc se snažím, takže je potřeba to dokumentovat. Tak jo, vypiju si prečíčko a vrhneme se do boje. Ten má říz. Dneska řeže. Tak jo. Let's go. On the wall, when heathens ruled above us all, tormented we still
Tak, tohle už je závěr dnešního videa. Odjeli jsme ty ramena, dali jsme 3 tlakové cviky na začátku. Hammer pákovej na ramena, nakládací stroj. Pak klasika, tlaky s velkou osou na ramena ve stoje. A pak tlaky s jednoručkama na lavičce. Pak jsme přešli na nějaký trojkombo, upažek, upažování, zapažování, předpažování. A pak jsme dali ještě takovou třešničku na dortu, jakože zvlášť zadky ramen, čistě, aby to ještě tak zapadlo. Takže asi takový jednoduchý trénink a už asi není nic potřeba k tomu dodávat. Tak jo, něco natočím zas příště. Tak se mějte a užívejte život, a dokud to jde, nikdo jiný to za vás neudělá. Čau.